Kluci, jak jste se dostali k sidecar crossu? Já jsem se dostal k sidecar crossu jako spolujezdec, jsem začínal a pak před 30 lety už, jako, takže kolega přivez sajdu a neměl spolujezdce, tak to jsme vyzkoušeli a tak jsem se nějak dostal k tomu sidecar crossu. A vy? No já jsem jako malý tady poznal Milana, tak jako staršího kamaráda a začal jsem vlastně párkrát mě svést, no a začal jsem závodit, no. Jak se vám líbí příprava dnešní tratě? Je tady hodně práce udělaný, tratě špičková, jako hodně náročná, technická, ale hodně pořadatel si dal záležet, je to udělaná dobře trať. No pěkná, hodně skoku, no, je to spíš tak na soula. Jak jste se připravovali na dnešní závody? No, nic moc, no. Tak nějak vůbec. A jak probíhá vůbec vaše příprava na závody? Jelikož už to bereme takovou formou slabší, tak se nepřipravím na závody vůbec.